Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Vítejte u televizního zpravodajství. Opět se v něm podíváme na to zajímavé, co se v našem regionu odehrálo. V první reportáži se vydáme na klatovský městský bál. Začalo období masopustů, a tak v dalším příspěvku zavítáme na Šibřinky pro dospělé v Sokolovně. I letos seniori uspořádali svůj tradiční maškarní ples v kulturním domě. Pozveme vás na výstavu do pavilonu Skla. A na závěr vás seznámíme s tím, co nás letos čeká nového v basketbalu. Ve filmu týdne můžete sledovat první část taneční show Ve víru tance. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu se ještě jednou ohlédneme za letošním rally plesem. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Skupina Lake Malawi, Albert Černý bude hostem v limuzíně, má kytaru, takže bude i hrát. Tak jo, jedem. Dobrý, děkujeme, místo nestíháme, takže se dívejte. Ve filmu z archivu se naposledy vrátíme na Večer pro Afriku z roku 2009. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V březnu si pro vás připravujeme ohlédnutí za loňským Easter Cupem. Připomeneme si 80. výročí otevření nové školy v Čachrově. A vydáme se na oslavu výročí stavezníku Československa do Kolince.